vypadá unaveně, vyčerpaně, taková povolená. Je vidět, že to má hodně za sebou. Obličej a pleť má určitě zkaženou, je to buď od drog nebo od něčeho. Kruhy pod očima. Působí jako nešťastně a smutně. Nemá se ráda. A působí na mě nějakým odevzdaným dojmem. Paní bych na rande už je nepozval. Tak myslím, že by to mohla být třeba uklízečka. Paní bych typovala na 45. 8 a 39? Tady paní bych typovala kolem těch 40, no. 43. Myslím, že je okolo 50 let. Podle mě jako by mohl trošku zhubnout. Měl by schodit takových možná 10 kilo. Působí na mě tak nějak zanedbaně, no. Naštvaně na mě působil hrozně. Asi není se svým životem spokojený. Když se na mě pán usmál, tak jsem udělala pár nepříjemných děr v zubech, takže mám pocit, že se snad pan ani nečistí zuby. Já si myslím, že pánovi bude tak kolem 60. Věk 55. 64? Okolo 60. Pánovi bych typnul 60 let.